ujal slova. Takže vážený pane předsedající, vážené poslankyně, vážení poslanci, dobrý den. Já bych chtěl poděkovat za naši vládu, za možnost před vás předstoupit a požádat o důvěru, a to na základě programového prohlášení vlády pro lepší Česko, jak jsme ji nazvali. A já pevně doufám, že ta dnešní debata bude hlavně o programu, protože si myslím, že všichni jsme slibovali voličům program a na základě toho programu nás volili a samozřejmě očekávají, že tento program budeme plnit. Já myslím, že je jasné, proč předstupujeme před sněmovnu, která samozřejmě nám může nebo nemůže vyslovit důvěru. A to je samozřejmě ta lhůta. To je lhůta 30 dnů od 13. prosince, kdy prezident republiky jmenoval naši vládu. My jsme samozřejmě měli dvě možnosti. Buď bychom samozřejmě stále vyjednávali a chodili bychom za vámi, aby jsme navrhovali různé koalice, ty čísla, které řekl pan prezident, tak to první číslo znám, to druhé taky, ale ty další neznám. Si musím nějak nastudovat, takže a ten stav by byl takový, že v této chvíli by jsme měli stále vlastně bývalou vládu premiéra Sobotky v demisi. No a samozřejmě takový stav by trval až do nevím jak dlouho a co se stane, taky nevíme, ale řekněme několik měsíců a my jsme se proto na základě vašich stanovisk, a samozřejmě můžeme se tady dohadovat, jestli jsme jednali dostatečně nebo nedostatečně. Já si myslím, že už 24.10. jasně řekl, s kým máme 103 a že to je jasná koalice. A samozřejmě všeobecně je známo, že jsem příznivcem většinového systému a to vyjádření pana prezidenta ohledně koaličních partnerů, ale nicméně si myslím, že je to o lidech a ne vždycky o stranách nebo o hnutích. Takže my jsme se, protože vy jste se vyjádřovali velice kategoricky, většina z vás samozřejmě, že nechcete s námi jít do vlády, nechcete nás tolerovat, no tak jsme si řekli, že nebudeme ztrácet čas a že začneme pracovat a samozřejmě, a to jsme i udělali. Proto jsme vnikli 13. a prosince a pan prezident mi vyhověl, protože samozřejmě 14. prosince byla velice důležitá Evropská rada, důležitá pro budoucnost naší země, pro bezpečnost naší země, pro budoucnost Evropy. A já si myslím, že i když ta volebná kampaň byla taká, jaká byla, a byla velice agresivní, bylo tam strašně moc útoků a různé vymyšlené pseudokauzy, tak byly tam stále snahy nás kriminalizovat a tak my jsme po volbách vlastně na to zapomněli a byli jsme velice velkorysí při sestavování vedení sněmovny. My jsme mohli si říct o dva místopředsedy a neudělali jsme to.
My jsme byli velice velkorysí při sestavování výboru a komisí, si myslím. A takže v tomhle směru asi těžko nám někdo může něco vyčítat. A taky jsme měli snahu o vládu, koaliční nebo menšinovou, ale nebyl na to prostor. A nechci tady polemizovat, jak to bylo. V této chvíli si myslím, že je to de facto jedno. Takže samozřejmě my jsme měli tu lhůtu 30 dnů a ta uplyne vlastně v sobotu a samozřejmě já vnímám jednotlivé vyjádření jednotlivých stran. Nicméně bych byl rád, kdyby jsme dnes mluvili o tom programu a já pevně věřím, že jste ten program četli, my jsme ho skutečně předělávali několikrát, i na základě vyjádření různých svazů a tripartity a odborářů a tak dále. A myslíme si, že ten program je velice dobrý a my jsme samozřejmě uděláme všechno pro to, aby jsme ho plnili. Ten program víceméně má 6 hlavních bodů. Jeden z důležitých bodů, že chceme být v Evropě vidět. My jsme vstup do Evropské unie podcenili a měli jsme pocit, že Evropská unie je nějaké místo, kde budeme posílat vysloužilé politiky, kteří si tam vydělají hezký peníze a nebudou nic dělat. Nebudu tady připomínat, jak proběhlo předsednictví a jak to předsednictví je důležité. A Evropa samozřejmě má velké problémy a Evropská unie potřebuje reformu. A Evropská unie si myslím, že nezvládla to, že je Brexit. Brexit je špatně. Velká Británie byl náš strategický partner a postupovali jsme společně u více strategií a je to špatně. A ten hlavní problém jsou samozřejmě nezvládnutá migrace. A my chceme v Evropě hájit naše zájmy. A chceme udělat všechno pro to, aby se nestalo, že znovu nás někdo přehlasuje a bude nám vnucovat ilegální migraci, migranty, lidi, který my tady nechceme a my říkáme Evropě, jak by to měla dělat. A na to, aby jsme přesvědčili Evropu, samozřejmě musíme hledat spojence. Jasně, že je základ V4, ale my potřebujeme další státy a my potřebujeme mít nějakou strategii, my potřebujeme vědět, jaká je ta menšina blokační a které státy by s námi šly. A to si myslím, že je velice důležité. A proto hned, jak jsme nastoupili, tak já osobně se tomu věnuju, kontaktoval jsem několikrát různé premiéry, chystám se 22. ledna do Bulharska, které má předsednictví, od 1.7. má předsednictví Rakousko, potenciální spojenec v odporu proti kvótám a jasně jsme řekli na Evropské radě, že kvóty rozdělují Evropu, nejsou efektivní a výborné je, že předseda Evropské rady Donald Tusk je na naší straně. A to si myslím, že je nejdůležitější. A je nejdůležitější, aby jsme vysvětlili některým zemím, že cesta nutit nás do migrace, rozdělování kvót a nesmyslné projevy, kde údajně bychom měli všichni mít stejné sociální dávky, aby ti migranti chodili k nám, nejenom do Německa, do Švédska, je absolutní nesmysl. Takže my v té Evropě musíme bojovat za naše zájmy. Musíme být aktivní. Nejde o to, kolik nás je, ale o to, jak jsme aktivní. Já taky půjdu na Světový ekonomické fórum do Davosu. Tam od pana Klause nikdo nechodil. Tam je největší koncentrace státníků na světě za 3 dny. A je to o těch bilaterálních jednáních, o vyjednávání a to je velice důležité. A samozřejmě kromě ilegální migraci je to samozřejmě spolupráce proti
terorismu a samozřejmě rozpočet. Rozpočet bude velice důležitý. A my musíme se angažovat, aby se nestalo, že znovu nám někdo nadiktuje, jak ty peníze z Evropy máme použít. Na různé měkké programy, na různé rekvalifikace, nevím koho, když máme nejnižší nezaměstnanost v Evropě. A takže to jsou ty věci, které my chceme prosazovat a budeme prosazovat jasnou strategii. My nejsme v eurozóně, ale to neznamená, že jsme méně cenní. Já nevím, co je jádro, hlavní tvrdé jádro, nevím, jak se měří rychlost. Se ptám vždy novinářů ze zahraničí, no jak měříte tu rychlost? Česká republika ve veřejných financích může být příkladem všech členských zemí. My jsme dneska na druhém místě. Naše zadlužení vůči HDP je jenom 32%. V Evropském parlamentu bychom neměli dělat českou politiku, měli bychom bojovat za naše zájmy. Za naše zájmy a myslím si, že většina ze stran hnutí máme na to stejné názory. Další věcí, která je velice důležitá v našem programu, je digitální Česko. Píše se rok 2018 a my u nás stále musíme napochodovat na úřad v momentě, kdy chceme vlastně řešit běžné životní situace, jako vyřízení mateřské, řidičáku, nové občanky, přepis auta nebo založení živnosti. Tak to si myslím, že je celkem ostuda. My jsme v roce 2008 byli, česká státní správa byla 25. nejlepší na světě v IT a o 9 let později jsme na 50. místě, někde mezi Běloruskem a Kostarikou. A to je, jako si myslím, že je skutečná ostuda. A my samozřejmě, každý o tom mluví, každý mluví o Estonsku, kde mají 170 služeb vlastně od počítače, tak my chceme skutečně nastartovat ten projekt. Jaká je dnešní situace? Ministerstva a další centrální úřady nám kolonizovali dodavatele, kteří se za správu stávajících systémů účtují ceny, za které by se jim ve firemní sféře každý vysmál. Jsou tam zaháčkováni 10 a více let, neexistuje tak prostor pro férovou soutěž na správu existujících či vývoj nových systémů, i když potom řada poctivých dodavatelů pochopitelně volá. I government musí mít totiž jasnou vizi a tu dosáhneme jenom centralizací. Nemůžeme tu mít 14 malých e-governmentů na 14 ministerstev. Potom vlastně hlavně volá a volají kolegové z pirátské strany. Musí skončit praxe, kdy si ministerstva dělají všechno sama, i když nemají k dispozici potřebné odborníky. Úřady musí dostat jasné mantinely, ve kterých se budeme pohybovat. Musí dostat vedení, pomoc, rady, aby se už předem neobávali, zda je za jejich postup nebude popotahovat antimonopolní úřad nebo NKÚ. My chceme vytvořit a vytvoříme centrální autoritu řízenou zmocněncem vlády pro IT a digitalizaci. Nebude to žádný úřad, bude to jeden člověk, který bude mít náklad jenom vizitky, který bude dohlížet na vizi a budování ICT pro celou státní správu. Vyřešíme vztahy mezi ministerství a kompetence jednotlivých úřadů i státního podniku Česká pošta. Další státní IT firmy, jako je NAKIT, řízený vnitrem, Cendis, řízený ministerstvem dopravy a státní pokladna Centrum sdílených služeb pod ministerstvem financí, je potřeba začít pořádně řídit a kontrolovat a vytvořit jim právní i materiální podmínky tak, aby byly schopné dodávat své služby celé státní správě, nejen svým mateřským ministerstvům. Pošta pak místo prodeje losu, pojištění a vystřihovánek má fungovat jako pošta, dodávat do vlastních rukou to, co si občan objedná od státu pomocí internetu. Co tak, pokud bychom vládli 4 roky, můžeme stihnout? Občanům, podnikatelům a firmám dodáme digitální služby, po kterých tak volají. Státní ICT bude mít koncepci a bude jasné, kam směřuje český e-government. K Estonsku a Velké Británii.
Představíme ICT koncepci státu a převezmeme zodpovědnost za směrování e-governmentu. Jednotlivé ministerstva budou mít jasné závazné standardy, v rámci kterých budou při vývoji aplikací pro občany i dovnitř do úřadu postupovat. Jenom tak je možné budovat sdílené služby, využívat sdílené nákupy a využívat cloudové služby a tím šetřit státu 100 miliony až miliardy. Začneme auditem a kontrolou všech smluv. Stát musí vědět, za co a komu platí a proč, a zda neplatí za to tež dvakrát nebo třikrát. Vytvoříme centrální portál státu, kde bude pro nás všechny občany jednoduché najít informace a vyřídit tam, co potřebujeme. Elektronicky, moderně, přehledně. Digitalizace státu nebude v rukou právníků, co říkají, že takhle to tu děláme od jak živa a proto to jinak nejde. Na modernizaci státu budeme spolupracovat s odborníky a společně změníme zákony. Digitálně přívětivá legislativa se musí stát nezbytnou součástí reformy celého našeho právního řádu. A jaký bude tedy za 4 roky naší vlády výsledek? Nastartujeme, začneme, uděláme maximum procesu, kdy návštěva úřadu bude pro občany výjimkou. Běžný kontakt bude přes web nebo mobilní aplikaci. Když to jde bankám nebo operátorům, musí to jít i státu. Data, které stát a jeho složky generují, od jízdních řádů, předpověď počasí, po všechny možné rejstříky, budou otevřena a k dispozici pro všechny občany dalšímu zpracování. Sám jsem zvědavý, na co lidé přijdou. Taky vy, vážení kolegové ze sociální demokracie, jste do programu napsali, stát a veřejná správa bude v dalekož větší míře využívat svobodný software a zveřejňování dat v otevřené podobě. Kolegové z TOP 09 chcete prosazovat veřejné data, které jsou bezplatně poskytována občany nebo podnikatelskými subjekty a které jsou zpracovávána a uchovávána díky veřejné investici, by měly být volně k dispozici i pro komerční využití. Další citát z programu, prosadíme kvalitní otevřená data. Ano, to je program Pirátů. A to je i program naší vlády. Česko bude aktivním hráčem v oblasti digitální ekonomiky na evropské úrovni. Nebudeme mít zastaralé zákony, které brání rozvoj digitálních platform, ať už domácích nebo zahraničních. Vyřešíme problematiku služeb, jako je Uber nebo Airbnb, a platformám nastavíme jasná pravidla, aby se lidi nebali zbytočné byrokracie, když si pomoci nich chtějí rychle přivydělat. Ale také budeme bránit zájmy našich občanů proti velkým nadnárodním korporacím, bojovat za levnější a kvalitnější mobilní internet a za dostupné připojení i do menších obcí. Naši předkové dokázali zavést i na poslední samotu elektřinu. Dnes je musíme napodobit s internetem. Digitalizace a elektronizace státní správy není programem jedné strany a jedného volební období. Chceme začít novou éru, kdy se nebudou hledat argumenty, proč něco nejde. Chceme se do e-governmentu pořádně opřít a nabídnout občanům takové služby, na které můžeme být všichni hrdí. Takže já pevně doufám, že kolegové z ostatních stran nám s tím pomůžou. My jsme otevření a budeme rádi, když nám nabídnete vaše odborníky, který by nám s tímhle projektem pomohli. Další velice důležitý bod, a ten si myslím, že jsme schopni zvládnout, a myslím si, že pro mě aspoň nejdůležitější je, že chceme důchodovou reformu. Chceme skutečně konkrétní kroky. Chceme udělat tu reformu, o které se tady mluví dlouho. Ta komise. A ten status quo je taky, jaký je. A důchody u nás jsou skutečně nízké. A s rostoucím věkem dožití vlastně roste počet příjemců starobních důchodů a to přesto, že zákonní věk odchodu do důchodu se postupně zvyšuje. Protože do důchodu je možnost za jistých okolností odejít dříve, zahrnuje skupina důchodců lidí ve věku krátce po 50 až po lidi 100 leté. Je jasné, že jde o skupinu velmi nesourodou a naprosto s odlišnými potřebami, možnostmi a omezeními. To, co mají společné, je starobní důchod a velká míra závislosti na jeho výši. A ten je velice nízký.
Ten průměrný důchod v tomhle roce bude 12 240 korun a těch lidí, kteří pobírají tenhle důchod a míň, je asi 1 300 000. My chceme garantovat pravidelné valorizace navázané na ceny spotřebního koše a růst průměrné mzdy se zárukou výhod stávajícího valorizačního vzorce. Ale co je nejdůležitější, je, že my chceme zvýšit základní výměru důchodu z 9 na 10 % průměrné mzdy. A úprava této pro všechny stejně zaručené složky důchodu přispěje ke zvýšení životní úrovni zejména u lidí s nízkými důchody. Základní výměra tvoří významnou část důchodu. Převážně se jedná o ženy, které pracovaly za nižší mzdu než muži, které obětovaly pracovní kariéru péči o děti nebo jiné závislé členy rodiny. Protože ženy žijí déle, jsou mezi důchodkyněmi s nízkými důchody ženy ve vysokém věku, které odcházely do důchodu ještě podle starých pravidel, tedy podle počtu vychovaných dětí, případně odcházely do předčasných důchodů, protože v předdůchodovém věku nebyly pro zaměstnavatele atraktivní. A právě tato skupina je významně ohrožena chudobou, pro ní má změna velký význam. Zvýšení základní výměry důchodu je jednorázový krok, který nenaruší princip zásluhovosti uplatnění při výpočtu důchodu. Stávající právní úprava zohledňuje zvýšené životní náklady u osob, které dosáhnou 100 let a přiznává jim automatický růst důchodu o 2000 korun měsíčně. Obdobné navýšení v částce 1000 korun měsíčně chceme zavést pro osoby, které dosáhnou 85 let. Znamená to skokové navýšení pro 200 000 osob. V důsledku prodloužujícího se věku odchodu do důchodu je závažné i téma možností dřívějšího odchodu do důchodu pro lidi zaměstnaných v povoláních, které není možno vykonávat do řádného věku odchodu do důchodu. Připravíme návrh, který umožní dřívější odchod do důchodu hrazeného z příspěvku zaměstnavatelů, zaměstnanců a podpory státu. Náklady spojené s touto specifickou úpravou nezatíží první pilíř. Odchod do důchodu ale nesmí být jedinou možností, jak řešit problémy na trhu práce. Všichni musí mít možnost včas změnit profesi, využít svých celoživotních znalostí, dovedností a zkušeností a vykonávat práci, která je uspokojí a kterou zvládnou. Služby zaměstnanosti musí zintenzivnit práci s lidmi z předdůchodovém věku a přizpůsobit jejich potřebám nástroje aktivní politiky zaměstnanosti, systém rekvalifikací, ale zejména uznávání kvalifikací. Lidi vyššího věku nesmí být diskriminováni v přístupu práci ani přístupu ke vzdělání. Budeme podporovat užívání netradičních forem práce a flexibilní úprav pracovní doby tak, aby se na trhu práce potkali všechny věkové skupiny. Jsme odhodlani připravit a prosadit léta slibovanou a odkladanou důchodovou reformu. Garantem reformy bude Ministerstvo práce a sociálních věcí. Za tímto účelem sestavíme odborní pracovní tým, který provede celkovou revizi výstupu předchozích důchodových komisí, zhodnotí stávající systém a na základě predikcí demografického, společenského a ekonomického vývoje navrhne základní systémové změny důchodovou reformu. Reforma musí být připravena a projednána tak, aby byla zaručena i dlouhodobá stabilita. Reforma má být realizována v podobě, která získá širokou politickou a společenskou podporu. A reforma bude mířit zásadně do budoucna. Zachová nároky těch, kteří už na trh práce vstoupili, tomu bude sloužit citlivě a spravedlivě nastavené přechodné období. My chceme správu příjmu a výdajů důchodového systému oddělit od státního rozpočtu. Poprvé v tomhle roce budeme mít přebytkový důchodový účet plus 3,8 miliardy. Tím bude zaručena vyšší transparentnost a předvídatelnost a zároveň vyšší ochrana před nekoncepčními politicky motivovanými zásahy. Správa zachová výhody stávajícího systému, který se tradičně osvědčil, jako je spolehlivost a vysoká míra právní jistoty. Nízká nákladovost, profesionalita a veřejnosprávní záruky při správě pojistného. Do budoucna je samozřejmě třeba znížit míru závislosti důchodců na platbách od státu. Každý bude mít možnost aktivně ovlivnit výši svých příjmů, diferenciaci možných zdrojů důchodu s využitím státem podporovaných forem zajištění na stáří podle individuálních možností a vlastně uvážení. Samozřejmě chceme znovu vyvolat debatu o tom, jak budou zaměstnavatelé, a dneska je na to ideální situace, přispívat
vlastně zaměstnancům, vlastně, aby měli to zaměstnanické vlastně spoření na stáří. Chtěli bychom zřídit státní důchodový úřad, který bude tyhle prostředky spravovat a veřejnost bude vědět, kam její daně a sociální odvody směřují a jak budou využity. Chceme, nově navrhujeme bezplatné užívání osobní železniční dopravy pro všechny seniory ve věku plus 65. Samozřejmě je k debatě, za jakou cenu bude vlastně průkazka na základě, který vlastně seniori můžou jezdit zdarma. Samozřejmě je k tomu debata, jak to bylo na Slovensku, my máme jiný model a myslíme si, že pokud důchodce skutečně má v průměru 12 tisíc a zaplatí nájem 7-8 tisíc a léky, tak si myslím, že i toto je velice důležitá pomoc. Takže samozřejmě je to velice, velice ambiciózní projekt a já pevně doufám, že do toho projektu se všichni zapojíte. My jsme otevření, my jsme to diskutovali v rámci tripartity a já osobně samozřejmě chci být v tom týmu, který vlastně bude toto řešit. Další věc je, že chceme sestavit strategický investiční plán. Ano, pan prezident mě to opakovaně vyčítá. Já si myslím, že nemá pravdu v tom, že je třeba si vzpomenout, v jakém stavu bývalá koaliční vláda a rezort dopravy, který naše hnutí mělo v gesci, jsme dopravní infrastrukturu převzali. Že jsme neměli ani zákon na výkup pozemku, že neměli projekty, že vlastně bylo všechno zastavené. Takže já jsem přesvědčen, že už dnes investice do dopravní infrastruktury jsou vyšší než v minulosti, ale je pravda, že investice jsou nedostatečné, že ten růst je dneska tažen spotřebou vlastně firem a občanů a exportem a že jsou tam velké rezervy. Ano, velké rezervy jsou v čerpání evropských fondů. Zítra máme na to speciální poradu, kde budeme hodnotit, jak čerpáme 31.12. a tam taky je potřeba přidat. A samozřejmě investice státu zásadním způsobem můžou ovlivnit náš růst. I cestovní ruch například. Takže my konečně, a to je úkol pana ministra Ťoka, že 31. ledna na vládu předloží zákon o liniových stavbách. My jsme v rámci vyjednávání nebo řekněme konzultací s vámi taky se dozvěděli, že Piráti mají taky nějaký návrh a všichni o tom mluvíme, všichni říkáme, že chceme stavět. Máme 450 kilometrů za 130 miliard nedokončených obchvatů. O obchvatech bych tady mohl mluvit strašně dlouho. Tak já doufám, že se na tom domluvíme a že konečně ten zákon projde a začneme rychle stavět. Je nenormální, že nám trvalo dovést dálnici do Hradce Králové 37 let a že my jsme se pyšnili v prosinci 2016, že jsme otevřeli Praha Ústí a trvalo to 32 let a nemáme ty rychlovlaky. Ano, o tom taky mluvíme. Takže potřebujeme samozřejmě nový stavební zákon, ale tenhle zákon je klíčový a my chceme zrychlit výstavbu dálnic. To, jak to dlouho trvá, je nepřijatelné. Jo? A chceme samozřejmě připravovat trasy na vysokorychlostní železnice. Teď v Německu otevřeli spojení Berlin-Mnichov, ten rychlovlak, a zase nás to objíždí. Ano, takže tady jsme zaspali dobu a potřebujeme skutečně mít jasný plán. A pokud ve Velké Británii to trvalo 7 let, ty rychlovlaky, no tak u nás, pokud bychom to uchopili pořádně, tak snad do 10 let bychom to mohli zvládnout. Určitě chceme investovat do rekonstrukcí nádraží, ty nádraží některé jsou skutečně v strašném stavu. A chceme samozřejmě investovat konečně do nových bloků jaderné elektrárny. My jsme
jako bývalá vláda o tom strašně dlouho mluvili. Je to o tom, že jestli v této zemi rozhoduje vláda nebo management ČEZu. A já si myslím, že ČEZ má na to, aby finančně zvládl jeden blok. A ta strategie, která byla v minulosti, že ČEZ šel do zahraničí a investoval jako ne úplně efektivně, tak si myslím, že to mělo být naopak. A že jsme se měli nejdřív soustředit na energetickou bezpečnost a nám chybí takovéhle velké investice do velkých investičních celků. My chceme podpořit produktivní investice pro malé a střední firmy. Samozřejmě nestavíme byty, chybí byty, potřebujeme konečně se domluvit. A my chceme samozřejmě stavět byty i pro seniory, ale i samozřejmě pro mladé rodiny, aby byly i cenově dostupné. A tam je potřeba jako spolupráce se svazem obcí a měst. Ano, protože měli jsme tady zákon o sociálním bydlení a já jsem přesvědčen, že bydlení v každé obci a městě, že má dělat starosta nebo primátor a ten stát mu má zabezpečit ty finance v nějakým jasným programu. Tak, jak jsme dělali investice do škol kolem Prahy, kde se vlastně zapomnělo, že jsou tady satelity a že jsou tam mladí lidi a dokonce mají děti a že ty děti chtějí do školy. Takže ty byty jsou důležité, málo se staví a chceme se na to soustředit. No, důležité je samozřejmě investice do rekonstrukce památkových objektů. My máme to obrovské štěstí, že jsme 6. nejbezpečnější země na světě, že turisti přicházejí jich stále víc a víc a v některých částích v Praze nebo v Telči nebo v Českém Krumlově je jich tolik, že v podstatě je to problém, takže my potřebujeme je dostat i do jiných částí naší země a potřebujeme ty unikátní památky, jako Císařské lázně a Moravský Krumlov a další, takže Terezín, Vízerov dům, to jsou všechno věci, které potřebujeme realizovat. A my kdybychom, a chtěli bychom udělat vlastně revizi veškerých možných investic v naší zemi, že by každý starosta, primátor a hejtman a ministr řekl tady tohle, kdybych měl peníze, bych zainvestoval. Ano, to se týká i sportovní infrastruktury, která tady chybí. Ano, chtějí svazy investovat do sportovní infrastruktury, ale ministerstvo má jenom 10% z požadavků, takže investice jsou určitě důležité, potřebujeme na to tu legislativu a samozřejmě není problém s financemi. My jsme na tom skvělé a určitě je tady obrovský prostor. Chceme za další vlastně začít s reformou státu. Ano. My určitě, už jsme o tom mluvili, ty rozpočty dopadly skvěle. I ten minulý rok, když vlastně vyjmeme peníze Evropské unie, tak jsme de facto měli vyrovnaný rozpočet. A minulý rok jsme odvedli Evropské unie a přijali stejné peníze. Takže i pro tu budoucnost si myslím, že nemusíme mít takové obavy. No a my samozřejmě dlouhodobě chceme sestavovat lepší rozpočet a já nevím, jak se to bude vyvíjet, ale pokud by dneska ta vláda rozhodovala o tom rozpočtu, tak by to nebylo tak, že každý ten ministr přijde a teďka tam bojuje za ten svůj rezort bez ohledu na to, jaké platy například má kolega z jiného rezortu. Například školství. Jo? Pokud GIBS má průměr 60 000 a byl jsem na vládě přehlasován s dalším navýšením platu o 21% jako ministr financí a na druhé straně platy pedagogů a sociálních pracovníků byly nízké, no tak ano, tam nebyla ta solidarita z hlediska projednávání toho rozpočtu. A pokud samozřejmě tady kolegové v rámci projednávání toho rozpočtu na rok 2018 kritizovali, že se plýtvá, tak my budeme rádi, když nám řeknete konkrétně. Já jsem dneska na vládě
vyndal bod financování neziskových organizací. Ano? Protože ten přehled je tak nepřehledný, že jsem to nechal dopracovat do detailu, aby lidi věděli, jak těch 17,8 miliardy, které tečou do neziskového sektoru, prostřednictvím ministerstev a samospráv, vlastně jsou v detailu. Ano, úředníci předložili tabulku nad 50 milionů a je samozřejmě v tom problém, protože je to nesystémové, je tam ten sport a já si myslím, že bychom měli mít jasný obraz, kolik je z toho sportu, údajně 36%, kolik je další věci a my to zanalyzujeme a řekneme veřejnosti všem, kam ty peníze tečou. To, že to se navýšilo od roku 2014 do roku 2016 ze 7 na 10,8 miliardy v rezortech, hlavně v rezortu školství a MPSV, tak samozřejmě nás bude zajímat, kam to všechno jde. Takže my určitě chceme samozřejmě připravovat nové zákony o daní z příjmu, chceme samozřejmě taky se podívat na regulaci věcí, které vlastně naši občané kupují. Ano, cena vody, ano, není možné, aby u nás byla přece voda dražší než v Izraeli. Jo, my chceme samozřejmě lépe spravovat majetek státu. A já jsem ještě jako ministr financí přišel s tím projektem administrativní čtvrtě. No a můžete se smát, kolik chcete. Mimochodem dneska ta dáma, která má na starosti ty neziskovky, jsem si myslel, že sedí na úřadě vlády, ne, ona sedí zase někde mimo, jo. A ten projekt, ty administrativní čtvrti pro několik ministerstev je skvělý, protože my v následujících letech bychom museli zaplatit 7,6 miliardy na udržování některých těch starých budov. A celkově investice je 9,5 miliardy. Ano, a já myslím, že návratnost 5 let, tak mi řekněte jedného developera, z jedného investora, který investuje peníze a dostane nazpátek za 5 let. Není takovej. My dneska v Praze platíme za nájem 500 milionů a máme mraky budov, které není dobře využity. Takže to je samozřejmě obrovský taky investiční projekt. Takže my bychom rádi konečně, aby ten úřad pro zastupování státu věcí majetkových skutečně skoncentroval, aby jsme to dělali jak v zahraničí. Ano, že je tam potenciál se i financovat na ten majetek. Ano, to si myslím, že je taky prostor. Chceme bojovat s lichvou. Já jsem se vždycky ptal, proč vlastně tady nemáme nějaký strop. Proč některý lidi si půjčují peníze před výplatou za, nevím, 150%. A já myslím, že například na Slovensku na to mají nějaký systém, takže to taky chceme řešit. Chceme samozřejmě narovnat vztah mezi samosprávními celky a státním rozpočtem. Ano. Dneska kraje chtějí další zdroje z centra a my říkáme, ano, kraje, vy jste dostali 23 miliard za poslední období navíc. Ano, ale kraje říkají, no ale my máme deficit oprav na silnice druhých a třetích tříd, ten celkový deficit je možná 95 miliard. Ale ta bývalá vláda, my jsme byli první, ministr Ťok byl první, který našel peníze a dali jsme to těm krajům. Bez ohledu na to, jaké barvy tam byl ten hejtman. Ano, ale to, že ty silnice jsou v katastrofálním stavu, jo, je to tak. A chceme to řešit. Teďka vznikla zase nějaká dezinformace ohledně řidičů. Samozřejmě my chceme, aby řidiči měli vysoké platy. A bylo tam to opatření vlády. Tehda to zaplatila vláda, cíl byl, chybělo 6 000 řidičů, ale stále chybí 6 000 řidičů. A otázka je, jestli skutečně ty peníze, ty soukromí přepravci z kraju dali tým řidičů. My chceme, aby ty lidi to dostali. Možná ten inspektorát práce by se měl na to podívat. Takže to jsme se domluvili za účasti odborářů a paní šéfky asociace a určitě budeme hledat peníze, aby jsme dali krajům peníze na opravu silnic druhých a třetích tříd. Ale samozřejmě jde o to, aby my jsme přece vedle sebe, vláda, kraje,
samospráva a my musíme spolupracovat a jde o to, aby jsme spolupracovali korektně a aby to bylo konstruktivní. A už to první vlastně jednání s hejtmany a s vládou si myslím, že i když jsme se tam samozřejmě trošku chytli na některých věcech, ale my vnímáme, co si představují hejtmani a kraje a myslím si, že hejtmani zase pochopili, co by jsme chtěli my. Takže já myslím, že to bude fungovat. My potřebujeme reformu sociální péče a regulaci trhu práce. Máme 270 tisíc nezaměstnaných, na druhý nejméně v Evropě, máme 200 tisíc volných pracovních míst, chybí, to je největší problém, chybí nové pracovní síly, ano, ale někteří lidi jednoduše nechtějí pracovat asi a mají dávky a pravděpodobně máme takový program, který není motivační a to bychom měli změnit. Ano, a ty, kteří jsou na dávkách, tak by měli dělat ty dobrovolné práce v rámci obcí a měst. Jo, my máme, myslím, plán tam nějak 20 hodin měsíčně, na Slovensku to mají 8 hodin týdně a mají s tím velice dobré zkušenosti. A ten počet lidí, kteří brali sociální dávky, dramaticky klesl. Takže i samozřejmě otázka zneužívání peněz na sociální bydlení. Takže my potřebujeme stanovit pravidla pro financování školství a konečně začít s posílením technického školství. Tady každý mluví o duálním systému. No tak já nechápu, proč už ho jsme dávno neměli. Jo? Technické učně a taky nějaké bychom měli vnést pořádek do soustavy vysokých škol. Já se ptám, proč máme průmyslovky, zemědělky a zdravo pod kraji? Proč to není pod ministerství? Asi ten minister, ten rezort by měl mít větší motivaci, když tam chodí firmy a říkají, nemám lidi, nemáme tyhle profese. Jo, začali jsme o tom debatovat, samozřejmě je to otázka, jakým směrem a samozřejmě i v rámci sněmovny, jestli bude vůbec chuť o tom debatovat. My potřebujeme jasná pravidla pro financování zdravotnictví, rozvíjení kapacit, jo. Každý musí mít doktora, nemůže čekat na ošetření týdny nebo měsíce. Já jako ministr financí jsem chtěl takovou triviální věc, aby nám bývalý ministr zdravotnictví řekl, jak ta přístrojová komise vlastně nakupuje ty magnetické rezonance. Ano? My nemáme přece rozdělovat přístroje podle toho, jaký je tam hejtman. Jo? A ani to jsme nedostali. Ano? A někde v Moravskoslezském kraji je 16 magnetických rezonancí a v jiných krajích se čeká 3 měsíce. Jo? Takže já si myslím, že lidi si zaslouží dostupnost, stejnou dostupnost zdravotní péče a chceme o tom debatovat. Chceme konečně udělat nějakou státní politiku ve sportu a vlastně podpořit masový sport. My potřebujeme, aby naše děti sportovali. Ano. A samozřejmě vrcholový sport. Ano. A potřebujeme a my chceme na to zřídit zmocněnce, který by nastavil pravidla, aby ty peníze skutečně končily u těch našich dětí. A aby jsme taky zainvestovali do té sportovní infrastruktury. Takže to je ten další okruh a ten poslední de facto je, že chceme posílit naši bezpečnost. To znamená, chceme zvyšovat výdaje na obranu, samozřejmě je potřeba, aby obrana samozřejmě utratila i ty peníze, které dostane a doufejme, že se to zrychlí. A samozřejmě důležitá je naše vnitřní bezpečnost. Jo, ta musí být založena na předvídání vzniku krizových situací a jejich důsledním řešení. Ano, my potřebujeme, aby ty rezorty vnitra a obrany spolupracovali více. V minulosti to nebyl skutečně příklad velké spolupráce. Priorita je zajištění energetické bezpečnosti a soběstačnosti ve výrobě elektrické energie. Chceme taky nastavit program soběstačnosti výroby potravin. Já si myslím, že všude na světě každý stát se musí postarat o lidi nejenom o bezpečnost, ale taky, aby měli perspektivně co jíst, i když se vám to může zdát
dneska absurdní, ale my musíme přece uvažovat z dlouhodobého hlediska, jo, na desítky let, ne jenom na jedno volebné období. Potřebujeme chránit půdu jako základ našeho bohatství. My jsme udělali chybu, že jsme dovolili cizincům kupovat půdu. V Polsku a Maďarsku to nemají. Ano, samozřejmě to má absolutní dopad do té vertikály zemědělsko-potravinářské. Potřebujeme udržet vodu v krajině. Vyřešíme odpadové hospodářství, musíme chránit suroviny. No, moc těch surovin nám nezůstalo celkově, takže my chceme samozřejmě hlavně taky řešit celkové státní správu. Jo. Ono je takovým zvykem, že všichni ty ministři mají ty svoje počty, ty okýnka, mají tam ty černé duše. Ono je jich 16 tisíc. 16 tisíc. Ono potom to vypadá blbě, kolik máme úředníků. Ale těch 16 tisíc je tam jenom proto, aby ten zbytek ty úředníků bral větší plat. Jo? A samozřejmě já to chci změnit, protože není důvod. My samozřejmě nešáhneme na tě peníze, ale zreálníme ten stav. 16 tisíc. Jenom na ministerstvech je to 9646. Jo? Takže jsme se tady hráli vlastně se to vykazovalo a přitom všichni jsme věděli, že je to jinak. Jo? A stejně je to s těmi nároky, s tím čerpáním nároků, že každý minister si to tam vlastně zhromážďuje a určitě bychom se měli na to podívat, jestli ty nároky je vůbec schopen utratit. Máme nějaký zákon o státní službě. Ano, ten se nám úplně nepoved, to je i samozřejmě moje chyba, ale prosím vás, proč mluvíte o nějaké noci dlouhých nožů a vždyť my jsme ministři si dovolili vlastně zmenšit počet těch sekcí a pokud ministr průmyslu měl 11 náměstků a teďka má nevím kolik, 7, tak já nevím, na co tam má 11 náměstků. A já jsem si dovolil z úřadu vlády pustit 57 lidí, protože pan prezident má pravdu, že není tam 1000 lidí, je tam 780. Jo? Ale je tam plno lidí, kteří jsou zbyteční a kteří tam přišli spíš z politických důvodů než z odborních a my to chceme změnit a já doufám, že se na tom vlastně domluvíme. Zákon o státní službě byl přece od odpolitizování státní služby, ne o tom, aby tam před platnosti toho zákona nalezlo mraky politiku. A není to nic politického. My k tomu přistupujeme skutečně pragmaticky. A já doufám, že tu novelu, my potřebujeme otevřít tu státní správu. Jak máme teda najímat vlastně dobré právníky nebo dobré ajťáky, když je nemůžeme zaplatit, když vlastně nějaký státní zaměstnanec pochybí a my vůbec nic nemůžeme. Takže já si myslím, není přece normální, aby ministr měl menší pravomoce než státní tajemník. Jo? Takže samozřejmě to jsou všechno věci, které chceme řešit. My chceme bojovat proti korupci určitě. Já jsem jako poslanec navrhoval ten zákon o whistleblowingu, tak my jsme zvolali teďka na pátek tu protikorupční komisi a vlastně tu agendu má na starosti pan ministr Pelikán a určitě chceme spolupracovat. Pokud samozřejmě tady Piráti a STAN má názory a návrhy, tak my jsme určitě připraveni spolupracovat. Ta menšinová vláda, samozřejmě vám se to nelíbí, budete říkat, že jsme se nesnažili a že to je špatně a ohrožujeme demokracii. A já nevím, jak ohrožujeme demokracii. Vy předkládáte návrhy, kdyby jsme neudělali tu menšinovou vládu, no tak bychom vůbec ty vaše zákony nemohli projednávat. SPD předložila návrh zákona o referendu, to budeme projednávat 17. ledna a dneska ráno jsme projednali návrh zákona o zdanění církevních restitucí, předložený KSČM, vláda dala k tomu pozitivní stanovisko a rozhodně sněmovna. Tak jaké ohrožení demokracie?
My makáme, vaše zákony projednáváme objektivně, ne politicky, jak to bylo v minulosti zvykem. Ano. A vy rozhodnete, sněmovna rozhodne, tady se to odehraje, my to neblokujeme a mluvím, zákon o liniových stavbách, chceme se podívat na kompetenční zákon, zákon o státní službě a vy tady budete rozhodovat o tom. Ne naše. No samozřejmě naštěstí, však to bude v pohodě, my se na to těšíme. Takže my pracujeme a samozřejmě, já znovu opakuju, kdyby jsme nebyli takhle zvyklí, tak je všechno zablokováno. Veškeré návrhy Senátu by čekaly v řadě a já si myslím, že je dobře, že ta menšinová vláda pracuje. Neměli jsme jinou možnost a je nesmysl říkat, že ohrožujeme demokracii. Naopak, my chceme svobodu a demokracii naší zemi rozvíjet a podporovat. A my samozřejmě menšinovém složení zatím budeme naslouchat vašim návrhům a aktivně spolupracovat. My neříkáme dopředu, jak to bylo zvykem předtím, že všechno, co navrhne opozice, je špatně. Ne, my jsme tomu otevřeni a my taky očekáváme, že se zapojíte do těch projektů, že nám dodáte ty odborníky. Ano? A pokud budeme měnit nějaké šéfy firem, jako včera Czech Invest, tak uděláme výběrové řízení, otevřené. Nemáme s tím problém. My nemáme za sebou hordu nějakých politických našich členů, kteří se třesou na nějaké pozice. Takže my vám budeme naslouchat, budeme aktivně spolupracovat, budeme samozřejmě, pokud budete chtít samozřejmě, takže já očekávám, že skutečně, když jste mluvili o konstruktivní opoziční práci, že to tak bude. Takže my nemáme žádný problém s kontrolou, naopak kontrolujte, já budu rád, já taky neuhlídám všechny ministry a vlastně úředníky pod ministry. Kontrolujte, nemám žádný problém. Naopak budeme rádi. Jsou interpelace, tak určitě se nás budete ptát na konkrétní věci a rádi budeme s vámi spolupracovat. Takže my chceme transparentní stát bez korupce. Budeme spolupracovat se sociálními partnery a dalšími organizacemi, takže my nasloucháme a i se svazem města obcí a tak dále. Takže my nejsme odtrženi od reality. My víme, jaký je život našich občanů a uděláme pro to maximum, aby jsme ho vylepšili. A naše země má obrovský potenciál. Obrovský. Já se divím, že někteří komentátoři pomlouvají náš národ. My slávíme 100 let a těch prvních 20 let, 1918, 38, jsme patřili mezi špičku na světě a v Evropě. Byli jsme příkladem pro ostatní země. A tam se potřebujeme vrátit. A není pravda, naši lidi pracují všude ve světě a jsou úspěšní. Ajťáci v Silicon Valley a další. Takže nevím, proč někdo nás podceňuje. Ano, my máme na to, aby jsme se vrátili do první ligy v Evropě. Jo, takže já bych byl strašně rád, aby jsme hlavně mysleli na občany, na to, jaký mají život. A já můžu jenom říct, že uděláme maximum pro to, aby jsme naše vláda pracovala v zájmu občanů České republiky. Efektivně, na plný výkon, myslím, že máme tah na branku a máme jasné kroky. Takže já samozřejmě vás chci požádat o tu důvěru a zkuste o tom přemýšlet, co jsme řekli, co jsem řekl, co máme v tom programu prohlášení. A my samozřejmě, pokud tu důvěru dneska nedostaneme, tak uvidíme, jak to půjde dál. A my jsme otevřeni i programu, ano, kde samozřejmě máme taky snižování daní, máme taky rušení superhrubé mzdy. Ano, takže my tam máme, jak říkáme, naše hnutí je pro všechny. Takže vy, který se identifikujete jako levice a pravice, tak my jsme pro všechny, my tam máme ten program pro všechny a proto si myslím, že ve finále byste nás měli podpořit. Tak já vám děkuji.